Takže musím se omluvit svým věrným fanouškům stávajícím, že zase točím něco o youtuberech, jo, občas to udělám, protože to je něco, čemu se věnuju. A budete to muset přežít, no. Dar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Nebojte, dneska to nebude celou dobu v autě. Ale protože s tím bude víc práce, s tím videem, tak si chci něco přetočit, abych si ušetřil nějaký čas. A ten úvod můžu takhle dát klidně z fleku, jo? Pak to další bude na přípravu. Jak je vidět v titulku, týká se to pstruha a teďka nějaký aférky ohledně prostě nějakých streamerek na Twitchi, prostě pubertaček, co mě vůbec nemusí zajímat, nebo nás. Ale mě zajímá právě pstruh. Jo, a kdo mě sleduje, tak ví, že jakoby pstruha nějak zmiňuju a že se ho nějak zastávám. Protože opravdu platí, že pstruh je pro mě takový jakoby guru youtubový. Jo. Samozřejmě vnímám jako veškerý ty jo, různý negativa a tak. Jenže prostě tak já už dávno neuvažuju. Jo, že bych prostě na základě nějaký jedné věci odsoudil člověka a řekl, že prostě si mě chci měnit společný. No. Jo, to vůbec. Prostě se na něm cením nějakých věcí, nějaký věci přecházím a baví mě ty jeho videa některý víc, některý míň a tak. No a teďka to, co natočil na Eliket, Viktorku, Marvexe a tak se mě to hodně líbilo, jo, a prostě jsem mu to psal na Facebooku a tak, že prostě no, velký respekt za to, protože přesně v tomhle videu, a ještě pak mám jedno připravený, se ukáže nějaká jedna jeho povaha, která mně přijde jakoby dobrá, která je taková hodně skutečná z jeho strany, jo. Ty vole, mrtvá liška. To je fakt hrozně. No nic, život jde dál. Ještě abych to trošku uvedl. Můj jeden z věrných fanoušků John, který zase na pstruha vysazený, tak víš, Johne, tak mě říkal, hele, tak natoč video top 5 důvodů, proč milovat pstruha. To bych klidně natočit mohl, protože těch 5 důvodů tam určitě bude, ale já budu právě mluvit o tomhle jednom. Jo, o tomhle. To je fakt něco hluboko z něj a když o tom mluví, tak je fakt vidět, že jo, on kolikrát prostě má nějakou jakoby pozu, jo, nebo prostě je to takový showman a dělá ty videa s nějakým cílem a dělá to i dřív a dělá to i teď, že se staví do nějaký pozice a na něco si trošku hraje. Ale prostě tady v těchto těch situacích fakt je vidět ta jeho natura, která třeba pro mnoho lidí je prostě jako vulgární a vytlácká a primitivní a tak. Ale prostě právě skrz tu primitivnost se to dotýká nějakých prostě hlubokých až archetypálních prostě rysů člověka, chlapa a tak. Takže to by bylo k tomu úvodu. Jak jsem říkal, vycházím z toho videa aktuálního, takže co hrám, mám nějaký prostřihy a nějaký komentáře k tomu. Ale ještě se vrátím k jednomu staršímu videu, kde jsem tohle viděl poprvé a to mě tehdy hodně taky dostalo. Jo, protože já toho pstruha, já ho znám hodně. Jo. Já jsem si ho na YouTube všiml už dřív a vždycky mě to strašně odradilo, ta nějaká arogance a jakoby prostě povrchní přechytralost, jo, protože úplně jako intelektuál to není. Tak mě to odradilo, ale pak jsem se nějakým jedním krokem k němu jako dostal, že jsem se na to začal koukat. To bylo v nějaký fázi, kdy víc přešel k takovým už rozumnějším videím asi, co si to dá u něj říct. No a pak jsem zkouknul všechny jeho videa, které mě zajímaly, jakoby 90% z nich, všechny asky a tak, docela v kuse, takže jsem jakoby nasál tu jeho osobnost docela rychle, no. Nebo takhle jakoby komplexně. A právě tím, před tím videem, který budu mít pak jako v druhé části, tak to se mě právě otevřelo něco o něm, co jakoby buď třeba lidi netuší, nebo se to ani neuvědomějí, jo, prostě, protože vidějí prostě toho starého klasického hejtra, pstruha, který prostě jenom je zprostý a jak jsem říkal, takový primitiv, no. Takže tak, takže se, jak se říká, pohodlně usaďte a já se přestřihnu do jiné lokace a tam to nějak snad spíchnem, aby to nebylo zase tak moc dlouhý, no, už teď to má 5 minut. Tak zatím. Nicméně já vás zdravím u dnešního videa a dneska se tady podíváme asi na jeden z nejvíc hnusných momentů na Twitchi vůbec obecně, co jsem já za svůj život na internetu mohl vidět.
Taky zdár. Takže je to zase z auta. Sorry za to. Já jak jsem mi dával ten let's play na StarCraft, ještě jsem se s tím nějak hrál, tak jsem to musel dodělat a zároveň jsem musel udělat přípravu na tohleto video. Protože tam mám těch prostředů hodně nějakých a je to dobla, chtěl jsem to udělat pořádně, takže jsem se na to přichystal a mám čas točit až teď. Ale zároveň zkouším nový držák na telefon, jo? To kdo mě zná, tak ví, no to bylo v té první části videa, že to bylo trošku jinak. Tenhle je mnohem lepší, stabilnější, mám ho líp i po očích, můžu koukat prostě, mrknout do kamery a uvidím na provoz a tak. Dobrý, viděli jsme pstruha, jak nás přivítal a říkal, že to je nejhorší to, co zažil na YouTubeku a na Twitchi. To se konkrétně stalo, on to tam říká, já to zrekapituluji, aby to bylo rychlejší. Jsou tam tři hlavní postavy, Ellie the Cat, Viktorka a Marvex. V tomhle videu konkrétně, jinak jde spíš o tu Ellie a o tu Viktorku. On na ně točil už jedno video, to bylo takový klasický přiživovací, protože oni tyhle dvě holky mají mezi sebou sport, to jsou prosím vás nějaký pubertální streamerky na Twitchi. Jo, a balej vlastně sledovanost na to, že jsou takový jakoby vyzývavý a že se tak jakoby až sexuálně prostě nějak jako kroutějí a tak. Ale o tom musím trošku mluvit, že nás to musí zajímat předtím vlastně. No a on nejdřív na ně dělal jako reakci, protože oni mezi sebou měli nějaký beef, tak se na tom chtěl přiživit, což se mu podařilo, protože to video má přes 100 000 zhlédnutí. No ale pak jakoby se dostal do toho příběhu a najednou se dostal k tomuhle dalšímu videu, k tomuhle streamu, kde se stalo to, že tato Verunka, teda Verunka, Viktorka, která je starší, tý je 17, tý Elidy Cat je 14, tak vlastně se svýma nějakýma kámošema, kde byl i Marvex, což je týpek, který ho potahal nahoru Jirka Král údajně, podle Struha, hraje Minecraft a tak, takže nuda. A ty spolu jakoby nějak byli na tom streamu a společně se domluvali, že tu Elidy Cat, že jí prostě jakoby hromadně zareportujou a zabanujou a že jí takhle zničí jakoby kanál a je to taková jakoby kyberšikana, ještě tam hrajou roli nějaký fotky, videa, o tom budu ještě mluvit. No a bylo to na tom streamu a dost jako nevybíravě do ní šli, no a podle Pstruha je to nejhorší, co zažil. Klasicky to zase trošku jako připaduje asi, ale tak jako mohlo ho to naštvat. A potom je pak celý to jeho video. Já tady mám jenom krátký prostřihy, co nejméně vulgary tam snad bude. A spíš to budu já komentovat, protože já chci na tom ukázat tu osobnost toho Pstruha, jak jsem o tom mluvil na začátku. Takže tohle bylo jen pro úvod a přejdeme na další video. Berte to tak, že Eliška je mladá lopatka, prostě mladá holka a co dělá? Chyby. Dělá chyby. Jestli ty fotky jsou 100% její, jestli to video je její, to se můžeme pouze domnívat, protože není tak hloupá jako Kerry Kirsten nebo jako Týnu Střešničková, který zkrátka se vyfotil i s obličejem. V tomhle záběru vlastně už to je takový rytíř Pstruh. Já uvidím, co nám do titulku, ale přemýšlel jsem o rytířovi Pstruhovi, protože se vlastně staví na obranu té Elišky. S tím, že prostě je mladá a dělá chyby. Mluví tam o těch fotkách a videích, že prostě není vidět, že to byla, že jakoby ať už to byly její fotky a videa, nebo ne. Nebo každopádně to není poznat. Jo, protože říká, protože není blbá jako Týnu Střešničková nebo Kerry, že tam nemá svůj obličej. Já v zájmu studia jsem taky jedno video nějaký našel a jako nevím, tam vidět ten obličej, no. Takže to se fakt nedá nic s tím dokázat. A obecně Pstruhovi samozřejmě je dobrý říct, že on tuhle jakoby historii s těmahle fotkama, videama, nudes a tak a boobs, tak s tím má dobrou zkušenost, protože taky jakoby točil na to videa, hodně se na tom views a vždycky machruje, jak ve zprávách má nějaký jako inkriminující materiály a tak. Takže to jen k tomu a tady už se teda postavil na obranu té Elidy Cat. Jo, a tím se už rýsuje jakoby ta jeho pozice, jo, on prostě se pak trošku víc rozjede a bude pak stát na jí straně. Tý holce je 14 let a vy jste ve věku, kdy už byste zkrátka měli mít trošku uvažování a to nejsou jen tak slovní přestřelky, ale vy jste reálně tam podněcovali k tý holce nenávist, aby jí nahlašovali ten její Twitch, jo, aby tam byly reporty, aby dostala ban a tím přišla o ten Twitch jako takový, o ten účet. Z vaší pozice, v podstatě hvězd na YouTubeku, na Twitchi, tohle je obrovská ubohost. Obrovská ubohost. A vy byste si měli sáhnout do svědomí a stydět se. Struh mluví o tom, že oni jsou jako známí, veřejní, že jsou jako celebrity. A že to je prostě jakoby ubohost na to. A jako je nutné zase mu přiznat, že on tu jakoby ty známý postavy celebrity zná, jo, tu veřejnou scénu a dokáže
jí jako zkoumat a on hlavně tím, jak vždycky všechny roastoval a reakčnil, tak jakoby se soustředí na ty slabiny a vidí je. Jo, dobrý, to jsem jen vypnul ten. Bluetooth. A vidí ty slabiny a mluví tam o tom, že tam jakoby se řeší to, že jí chtěli hromadně zabanovat, protože on se tam přímo domlouvá a za co jí zareportujeme, a že když má 500 reportů, tak prostě jí zrušej ten kanál a tak a prostě si tomu směju škodlivě a tak a to už jaký nasírací asi, no. Ale to v podstatě od Elišky, ačkoliv dá se říct jakoby neoprávněně, byla první kritika, kterou Viktorka kdy v podstatě zažila. A nedává to. Jak říkám, teď si představte těch 300 000 views na mém videu, kde budou její nahé fotky, které budou lidi non-stop spamovat do komentářů, ve škole se jí budou taky smát, na ulici. To by mohlo být fajn, ne? To by mohla být dobrá legrace. By bylo úplně legrando grando, nemyslíte? Co? Asi ne, že jo? Škoda, že nemám na jí fotky Marvexe, když tam by asi nebylo o co stát, že jo? Tyhle části on mluví o tom, že by mohl udělat nějaký své video, kde by totálně jako zničil tu Viktorku. Tohle už asi po třetí, co to v tom svém videu zmiňuje, ale tady mě to zapadlo do toho, co tam chci ukázat. Jo, protože mluví o tom, jako Viktorko, ty prostě takhle na ní nakládáš, ale já bych mohl udělat to samý tobě a taky mám tvoje nějaký fotky a jsi tam i vidět, že to je poznat, že to seš ty. A jak si myslíš, že bys to zvládla, já bych na tom videu měl 200-300 tisíc lídnutí a to by to schytalo úplně stejně. A jenom teďka, že ta Elida Cage, že ti nějak zrůstila prostě v nějakém komentáři, tak ty už to neunesla. A... to jsem měl trošku. Teď jsi to neunesla, ale kdybych ti zrůstil já, tak jsi úplně vyřízená. Což s tímhle tím samozřejmě... tohle absurd samozřejmě velmi dobře umí, to bude to taky vždycky dělat, vytahoval, že jo, soukromý konverzace, i občas nějakou tu fotku měl. A on hlavně k tomu dodá ten příběh, jo, přikráší si to, že dělá takový hoaxi, až jo, kdo ví, kde je pravda vždycky. A prostě to takhle jako dramatizuje, to prostě umí fakt dobře a tohle se možná toho ta Viktorka zalekne, že jo. No ale dobrá je ta poslední pasáž s tím Marvexem. On pak bude mluvit o tom, i potom v tom dalším videu, že prostě odmítá jakoby útoky a různý násilí na těch slabších jedincích, hlavně na ženách, jo. A na holkách a dětech a tak. A proto tu Viktorku on do ní jde tak jakoby otcovsky, dá se říct, jo, ale prostě je takový spíš jakoby varovnej, ale pak tam si vezme na paškál toho Marvexe a tomu nevidět, jo, on je prostě jakoby, mám to tady? Ne, to mám pažál, tak já nebudu přeskakovat, jo, ale i k tomu Marvexovi přistupuje jako prostě otec, nějakým způsobem už, ale do něj jakoby drsný, že jo, holce je jakoby uctívej furt, ale jakmile tam je týpek, který ho ještě disrespektuje za to, že prostě jenom díky Jirkovi Královi vytáhlej, tak prostě už jde do něj takhle jako tvrdě útočně. Ty bukvice neznám, ale nevím, jestli teda momentálně promluvil Marvex. Ale pokud jo, ty si chceš kopnout do holky, co už leží v krvi. Co ty seš za ubožáka, ty kryso skurvená? Co to do píči jako je? Ty si jako myslíš, že jsi teďka nějaký frajer, že jsi úplně hustej. Že jsi to tam na tom streamu zandal, jo? Já tě rozšlapal držku, ty zmrde. Jako tohle, co to je moc, ty vole. Jako legraci odsaď podsaď, ty vole. Ale říct něco takovýho. Jo, a tady jsme viděli pstruha už jako v týho hodně agresivní poloze, jo. Fakt jako nejbíravě. Zase, on to může hrát, nebo tak. Lepší je to v tom celém videu vidět, jak se to jakoby buduje, ten jeho rage. Ale prostě tady... tam něco zazní, že prostě by kopali do té holky, on si myslí, že to naznačuje, že by to mohl říct ten Marvex, on to asi neřekl, ale prostě jakoby ty kryso, že jo, a prostě ho úplně stejme, ale od pstruha to zní prostě fakt jakoby upřímně hodně a syrově a jako věřitelně, protože nejenom jako jeho bitka s Bejrem, jo, ale on prostě se to ví o něm, říkal, on o tom mluvil kolikrát v Láskách, že prostě on se v 16. bitkoval na diskotékách, jo, dělal nějaký judo ještě taky, natáčel nějaký videa na tu sebeobranu, takže jakoby je vidět, že jakoby i tu techniku zatím nějak jakoby zkoumá, i když ta kvalita těch videí, to já neposoudím, já nejsem žádný bitkař. No a pak byla ta bitka s Bejrem, kde prostě jakoby slavně zvítězil, takže prostě když takhle struk někomu povyhrožuje, tak to asi jako zná, že jo. A do té Viktorky jde v klidu, ale toho Marvex se prostě takhle, případně ty další týpky prostě takhle stírá.
jeden z důsledků je, že se Marvex omluvil té Elite, to bylo včera, někde na Facebooku, prý na to má nějaký video, to jsem nenašel. Ale na Facebooku psal, že prostě to fakt přehnali a tak, takže vidět, že už to není úplně děcko a jakoby mu to pak dojde, jo. Ale jak přesně o tom mluví, ten struh má mu to docházet rovnou, protože na tom internetu tyjo, je potřeba mít trošku, být trošku opatrnější, jo, protože tam se hnedka všechno lidi všechno stáhnou a hned se to šíří a tak. A jako říkat, že nájemný vrah a rakety tohle to je, jako, není to už daleko, není už to trošku moc. Tady vidíte, jak jste ve svým věku, kdy si hrajete na dospělý, úplně hloupý a naivní a neznáte vůbec ty hranice. Tohle to třeba já bych si spojil s vyhrožováním. A měli byste tak nějak asi, všichni byste měli trestní oznámení, jo, to má vrchní sazbu rok, že jo. Ty vole, trošku přemýšlete na tom internetu. Tohle to už je moc, přece ne. I jako v rámci srandy. Černý humor legit, OK, ale sledují vás super hloupí lidi, ty to vezmou vážně. Jste trapný. Tady naráží vlastně na část, kdy oni se tam baví na tom streamu, prostě že na Dark Webu někde si našli nájemného vraha za 500 euro a že se na něj složí a tak. Jo, a to už prostě taky je vidět, jako to jako dost rozpálilo. A vytasil svoji už známou zbraň, že jakoby, to vidím jako napadení nebo vyhrožování, trestní sazba. A to bylo vždycky. Jo, a on to zase, jakoby, to není žádný právník, že jo, struh právník. Jakoby, jo, představíte si právníka nějakého vysokoškoláka s X školama a tak, po blekách, a to struh není, jo, ale on prostě, jak se tím vždycky zabýval, zná ty paragrafy a tak, asi zkoumali paragrafy, že jo, když točila, nevím, na Mein Kampf, aby prostě se mu vyhlo nějaký to, něco z toho. Takže to prostě jakoby zná, jo, ale samozřejmě má na sobě kupu trestních oznámení, byl teď, že odsouzený a spolupracoval s nějakým právníkem, takže zase struh právník jakoby zafungoval, no. Jako kdo ví, jestli by to platilo to, co říkal, že by to bylo nějaké vyhrožování. Jo, ale prostě jim říká, pamatujte se, že prostě fakt, jako vy to můžete myslet ze srandy, ale koukají se na vás prostě idioti různý a můžou to fakt jako myslet vážně a tohle se může prostě nekontrolovatelně úplně vymknout, jo, takže zase pstruh rytíř prostě a moralizátor prostě tady do toho jde, ale je to zase, jo, je vidět, že to myslí fakt upřímně. Myslí to upřímně. Já jsem se to snažil udělat opravdu objektivně, jo, protože mě prostě zasahuje něco, když někdo prostě útočí na to nejslabší možný jakoby lidi, jo. A v tomhle tom věku prostě ta holka se nemá nějak bránit jako na rovinu, ty vole, na 14 letou holku. No a co, že jsi začala? Ty jsi měla být nad věcí ze svých pozice známý osoby. Tak kdybych já řešil každou lopatu, co na mě točí reakce. A já mám úplně v píči. Dejte se. Tohle poslední z toho prvního videa, jo, kde to na začátku chci nějak objektivně zhodnotit. A já to taky objektivně zhodnotím, jo. Proč tohle jakoby asi vzniklo a tak. On to tam říká, že prostě nesnáší tyhle ty útoky na ty slabší, jo. A on to prostě a na ženy a tak, že to nedělá. On sám to taky, jakoby, kdybych to shrnul, jo, on tím má slab, co mu vadí, jo, ty útoky na děcka, na děti, na ženy obecně, na holky, a pak třeba se jenom vyjadřoval, že mu vadí i jakoby trápení zvířat, no, psů hlavně a tak, jo, možná potenciální vegan pstruh, no to jo. Takže mu tohle vadí, jo, máme tu protiargument, že on sám točí na děcka, víš, že ne, ale on jediný roast děcka, co kdy udělal, bylo na Zachyho, dost drsnej, a on o tom mluvil v těch askách, že prostě ho to mrzí, jo, že by to nakonec asi neudělal, jo, že prostě to fakt bylo moc, ale to video nechal na kanále, jo, protože prostě prachy jsou prachy a to je jeho slabina, jak říká. Takže to tam jakoby nechal a je to takový exemplární příklad toho, co už asi nikdy nechce dělat. A pak jsou nějaký třeba ta Elite Cat, jo, to jsou taky holky, jakoby děcka, ale to on už zase, nebo Sightyr, jo, taky o něm točil. To už nejsou úplně děcka, už jsou starší, ale hlavně jak jsou už veřejně známí a jakoby víc. Jo, takový ty lidi jako Pita Hagi a i Zajo dřív, tak točí prostě na ty děcka, co mají 10 odběratelů a točí fakt nějaký cringe a dělá si z toho prdel, že jo, ale tohle prostě pstruh odmítá a nedělá to nikdy, jo, všimněte si, on fakt točí na ty starší, zavedenější, prostě úplně na ty největší zvířata a na tom si budoval to svoje reakční jméno. Pak říká, že to nemá zapotřebí takhle reagovat, protože on taky nemá zapotřebí reagovat na
no a nějaký lopaty má je v píči. Takže jakoby já jsem taky jaková lopata. No jo, no, ale víte jak, jo, a když se podíváte na moje video Fety umělec, tak jakoby tohle je ten druh mých reakcí super dlouhých a možná něčím zajímavých. A ještě jste si možná všimli, a to je důležitý, abych si píchnul, tak se rozloučil. Jo, že on najednou prostě jenom tak čau a vypnul to. Jo, kolikrát, když se loučí v těch svých jakoby čau, tak prostě jako jo, čus, a to je prostě takový jakoby vyhypovaný, ale tady prostě už jako to je asi vysílí, nebo já nevím, možná to je dramatický závěr. Já bych řekl, že to je upřímný, protože tohle je druhý video tohohle druhu, co takhle má, takový to jakoby syrový, takový jako osobní. A obě dvě končí dost podobně, jo. A poprvé to bylo ještě spontánnější, to se podíváme. Jo, takže prostě zase v tom vidím to, že byl v tom položený tak v tom tématu, že to musel už prostě tipnout, jo, a nazdar. Tak, to bylo to první video, ještě, jo, máme nějaký čas, takže se mrknu na to druhý samozřejmě. A tohle je video, který vzniklo o dost dřív, ale nejdřív si ho pustíme, jak tomu řeknu ten důvod. Já mu dost často se stává, že jakoby ve svých reakcích převážně řeším nepodstatné věci, píčoviny a nějakým způsobem to jedu už poslední dobou jenom na to, abych vás pobavil. Možná trošku zamorizoval, jsem tam ukázal nějakou blbost. Všechno tady tohle to nějakým způsobem nemá vůbec žádný smysl pro nějaký pozitivní příklad nebo pro příklad lidem obecně. Ale jednu výhodu to má, díky tomu mám nějakou popularitu, nějaký jméno na internetu a díky tomu můžu pak natočit i takovýhle, řekněme, vážnější téma. Vzhledem tomu, že jako tady k tomuhle, ačkoliv je to krátký video, tak je to fakt hodně moc co říct. A jako je to podle mě jedna z mála věcí, co mě dokázal na netu skutečně nasrat pouhým sledováním. Takže se možná stane, že se tady neudržím, ale vzhledem k současnému videu to prostě úplně v pořádku. Ten úvod, ten je dost jakoby všeříkající. Jo. Tohle je fakt, jak jsem mluvil na začátku, jak znám všechny ty jeho videa Asky a tak. Tohle bylo první video tohohle druhu, co kdy natočil. No, takovýhleho, jakoby, jak on o tom mluví, já točím prostě píčoviny, to nemá vůbec žádný jako dopad a je to show a tak. Ale vybudoval jsem si nějaký jméno a možná můžu něco pozitivně změnit. Ale tohle bylo i tohle, takovýhle psurovou fousatý období, to jste viděli, bude to vidět v celém tom videu. To bylo nějaký období takového nějakého jeho hledání ničeho, jo, protože pak jsem našel tu holku, co má teď. A celkově asi ničím procházel a právě se skrz tu svoji masku dostal někam hlouč až k těm prostě archetypálním věcem. Tyjo, na tom stejném místě jsem při prvním natáčení mluvil o těch archetypech. No jo, uvej. Kdo ví, tak ví. Takže měl tohle fousatý období takovýhle, když šel víc jakoby do sebe. No. Pak říká, že se asi neudržím, což je vtipný vzhledem k tomu, jakým stylem natáčí třeba teď, s tím s tou hukou od Majestika a tak. Ale tam to mirou to bylo ještě mnohem syrovější, jo, proto vlastně to, co chci říct, tak vyzní mnohem teďka víc. A o co tam jde, to zase tam nebudu dávat ty prostřihy, na co on reaguje, ale spíš to, jak reaguje. Jde o to, že bylo nějaký video, kde se nějaký jeden kluk, 17 letý, napad jinýho kluka, a dost jako drsně, že má asi nějaký bojový jako zkušenosti, ho napad a začal ho bránit holka. Buď jeho kamarádka, přítelkyně, to on neví, možná se to pak někde vyjelo v komentáři. Ta ho začne jako bránit a ten útočník, ten jí prostě napadne a úplně jako dost brutálně, prostě jakoby, že jo, úderama a low kick, pak s ní hodí na zem a prostě úplně do ní drsně jde. Nikdo jí nepomůže, jo, a to je přesně to, o co tam jde a to, co vlastně Pstruha úplně rozštípalo a pak o tom točí to video a říká, že to je to jakoby nejhorší, co jakoby děl, vážný téma. Já můžu dát fakt příklad, já už jsem o tom mluvil, bylo 17 let, tak jsem šel do Billy, koupil jsem si koblíčky, vyjdu ven a tam dva cikáni, neřeš mi, že to bylo na cikáni, mohlo to být dokoliv jiný, OK. Dva cikáni řvali na jednu starší paní, nadávali tam a zastávka plná lidí a nikdo nic, všichni čuměli. Já jsem přišel, začal jsem, proč jim nadáváte, a oni měli jenom keci, tak jsem jednoho strčil do vozovky s tím, že jsem řekl, že příště to udělám, až pojede trolejbus a druhýho jsem nakoupil. A jako kluci se jí omluvili, na můj příkaz, jsem jim řekl, ať si ji omluví, nasedli do prvního trolejbusu, co přijal a odjeli pryč. Ale byl jsem jedinej, kdo se těch lidí, kdo se tý paní zastal. A z tý band 10 lidí, co na té zastávce bylo, ať už starší pán, dospělý člověk, mladá žena, blablabla, bla, bla, nikdo se jí nezastal. Já nevím, co to s mentalitou Čechu je, ale stydím se za vás. Opravdu se za vás, za většinu z vás lidí, co jenom nečinně přihlížejí, stydím. Jo, tady mám to, že on už o tom někdy říkal, že on je struchý vlk. To je někde z ničeho a tak, už asi těhle těch, že jsou vlci a ovce, jo. A tuhle metaforu asi znáte, jo, že prostě ovce jsou ovce a vlci jsou
vlci, jsou to alfa samci, prostě individualisti a jakoby vládnou, jo, takový, to je zvláštní, jo, že by se mohlo říct, že je lev, ale vlk je prostě vlk, ten je nám tady v tohle té Evropě bližší, jakoby ten archetyp toho zvířete. A popisuje tam ten příklad s těma cikánama, on o tom mluvil víckrát, vždycky stejně, jo, takže se to určitě stalo takhle, to já mu věřím. A přesně tam říká, jo, že zas nikdo nic neudělal. A pak zamoralizuje pstruh soudce, tak to tam je, stydím se za většinu z vás, jo. Za vás, který takhle nepomáháte, tohle je trochu, 60. Stydím se prostě za většinu vás, z vás, jo, a zas to říká, jak takový ten alfa samec, otec prostě takový, jo, zase takový prostě stydím se očím vás a fakt je vidět jakoby ten jeho upřímný výraz a to bylo na začátku videa, jo. Jo, a ty cikány zpracoval dobře, to se musí uznat. A ještě tady mám, že má vysoký nároky na člověčenství, jsem si napsal, jo. Prostě na lidi jako takový, jo, co kritizuje pak tu dobu dnešní a tak, jdem dál. A už tady si můžeme všimnout jedný opravdu pozitivní věci. A to je ta holka, co se snaží toho kluka otrhnout, co se snaží zastat toho druhého, což já strašně cením, takovouhle odvahu. Kor u ženy prostě je vidět, že tam byla asi jediná, co nějakým způsobem s tím druhým klukem soucítila. Nevím, jestli to je jeho kamarádka nebo přítelkyně, ale je to jednoznačně pozitivní věc na celé to video a asi úplně poslední a jediná. Jo? Tady k tomu není co dodat, jediná pozitivní věc. Z toho je cítit i trochu ten respekt k ženám. Jo, takže jdem dál. Není lopata, že by nic neuměl. Ten skutečně něco umí, jakože je relativně schopný, ale je to přesně to, co, k čemu prostě by tě trenér nebo i celá by ta filozofie toho zápasu neměla být, že tady to se nemá používat formou útoku. A ještě na slabších a na holce. To je jako, tohle je fakt jako zmrdovina a tohle to mě jako fakt nasírá. To jako nemám rád a nemám rád, když se bylo ženský a rozhodně ne ještě takovým způsobem a zcela úplně bezdůvodně. Jo, tady zase mluví z osobní zkušenosti. Jo, ono o tom mluvil už skrz to video, tohle byla jedna z těch částí, že prostě ten týpek je očividně nějaký vytrénovaný a že to prostě nemůže použít, jo, že on když chodil na blbý judo, tak prostě taky měli zakázaný to jakkoliv používat jinak než sebeobraně a on tady do toho šel, že prostě jestli ten trenér není stejný hovado jak on, tak by měl být tu chvíli vyloučený a prostě to je fakt jakoby silný prohřešek a nejenom, že ho teda pstruhovi vadí ty útoky na ty slabší, ale ještě jakoby, že se poruší tahle ta jakoby bojovnická zásada, takový bushido. Jo, a to taky jakoby těžce nesem, protože pro něj je tohleto chlapství a tohleto jakoby tyhle ty principy jsou hodně jako zásadní, jo. Možná víc to je pro něj důležitější než prachy. Si odvážím říct. V klidu to natáčí, nic tomu neřekne a ještě ocení nejspíše svého kamaráda nebo asi kluka, kterýho se taky bojí, protože ho taky mlátil. Ještě ocení to, že dobře kopl holku, tak jako do píči. Tohle asi něco je špatně, ne? Nemyslíte? Něco je špatně s dobou, já nevím, co ten úpadek je, protože kurva holky se nemlátí do píči. A už rozhodně se to neschvaluje, ty vole, moc. Proberte se, fakt se proberte. Jo, tady se popřel i do toho kameramena, co to natáčel nějaký týpek a prostě to je fakt vidět, jako to, jak říkal na začátku, že se neudrží, jo, že prostě fakt... Pak se nad tím jakoby rozhorčí, tak si robí, jakoby já když to teď popisuju, ani si ty videa nevidím, že mám to poznámek, tak prostě ani bych tomu nemusel moc nic říct, jo. A zase, jakoby, že by to působilo nějak na hraně, to vůbec ne, a když vidíte to video v kuse, tak je to úplně jasný, jo, ještě s těma pousama, jak je úplně takovej to. A on už jak je vymluvený a zvyklý, tak on jak je pohotový, sice to je samý, že to je píči a je zprostej, ale prostě jde to fakt z něj, jo, ten odsudek těch lidí z toho videa, tak prostě takový zase takový rytíř. Rytíř toho jakoby pravýho nějakého lidství a těch ideálů, cti a tak. Já jako sám fakt nevím, jak se k tomu nějakým způsobem víc vyjádřit, jo. Prostě mě tady tyhle věci fakt jako jsou nepříjemné na sledování a snad nějakým způsobem, já jako nevím, jestli to má vůbec nějaký dopad, ale do píče jako lidi, chovejte se trošku k sobě víc ličtěji. Jako nadávejte si klidně, to je zcela v pořádku, prostě člověk se musí nějakým způsobem vyjádřit nebo ulevit si, že jo, nějakou tou sprostou věcí. Ale jako do píče, když už prostě vidíte něco takovýhleho, tak jenom nestůjte a nečně nepřihlížejte, protože tohle je fakt v píči. I to není normální. Tohle to fakt není normální do píči. Jako člověk nebo jako lidi, všichni, co tam byli, a jen čuměli.
tak zklamali. Absolutně zklamali lidskost. Já to seru, mějte se a zdar. A zase, viděli jste pozdrav, on pak tam ještě měl nějaký dotočení později, já jsem to nechal tady. Jo, takže zase prostě tak. Jo, a žádný veselý pozdravy. A v této poslední části prostě struh soudce dal rozsudek, takový osobní rozsudek prostě nad těma lidma. A nad všema prostě, který takhle jakoby selhávají v tom být prostě tím člověkem. Všichni, kdo tam byli, tak zklamali prostě lidskost. Hustý. Jo, je to prostě patetický, no. Ale, jak říkám, no. Je to tehdy, jakoby, jo, tím, že jsem znal ho už předtím a pak on natočí takovýhle video. I tady polemizuje, má to vůbec nějaký jako dopad, jo, a prostě dost spontánní, uvěřitelný, jako za mě určitě. Myslete si o tom, co potřebujete. Tak, to by bylo k tomu, já už jsem skoro doma. Pak to nějak střihnu. Já už jsem takhle točil to jedno video, zmínil jsem to. Fety je umělec, pokud jste ho neviděli, tak si ho zkuste najít, je to v tom samém playlistu. A Fontem Struch je jaký umělec? Sorry, jako, že to řeknu takhle. Já, jak jsem to už pak hodně krát vysvětloval a upadl na streamu a tak. Umělec tím, že manifestuje tu svoji duši a tu osobnost, to je to, co dělají ty osobnosti. Ty umělci, jak v nějakým různým rauši a tak, a básníci, jak něco píšou a tvořej, tak to je odraz jejich prostě strápený různý duše. Jo. A v těchto těch polohách, jako byl tady Fety na tom streamu a teďka Pstruh v těchto těch videích, hlavně teď v tomhle tom druhým, tak to je prostě, pro mě je to ten umělec toho života, jo. Takže tak. A mám tady, že tohle je někdy ten Struh, ale on tu bylo dvakrát zatím, jo. A to je přesně, to je to jeho jakoby charisma, jo. Fakt si o něm můžete myslet, co chcete. Ale to charisma, což když bych řekl jazykem, že jak se popisuje v Dračáku a v D&D, že prostě charisma může být i hnusný člověk, může mít charisma, že jo. Že to není krása, ale je to jakoby síla a autorita té osobnosti, ta přitažlivost, že prostě vám furt vězí pak v hlavě, jo. A když to bylo teďka vidět v těch dvou videích, hlavně v tom druhém, tak prostě to z něj úplně jakoby čiší. A pokud to tam nevidíte, tak jste hodně takový cynici a jakoby klidně to tam nevidíte, teď. Já jsem takovýhle pošuk, že to takhle jako, vidím tam možná něco, co tam není, no. Tak jo, závěr už se blíží, chtěl jsem říct dvě věci, to mám napsané tady stranou. Jo, tohle bylo video, kde mám nejvíc poznámek, co jsem si kdy dělal, na třech papírkách, vyfotil jsem si to tak, že tady to máte, tady to mám nalepený na volantu. Tak to je jedna věc, to je jenom tak, jakoby, jaká příprava to pro mě byla, proto to tak dlouho trvalo. Já jsem chtěl vydat dřív, aby jakoby ten let's play zapadnul spíš, jako aby byl navíc, no nakonec to bylo regulární video. No a zítra natočím taky něco o YouTube, abych jakoby trošku udělal jakoby dvojici z toho, jo, aby to třeba se nějak společně chytilo. Něco, co už jsem chtěl natočit díl, takže to natočím taky zítra, to bude kratší a jakoby celý víceméně z hlavy, ale zajímavý, jo, těšte se na to. Tak jo, takže to by bylo pro teď všechno, pokud se vám to líbilo, přežili jste tu dílku, tak hoďte like, pokud je to první video, co ode mě vidíte, tak se mrkněte na další a dejte odběr. Napište mi váš názor na tyhle moje úvahy a adorace na Pstruha, jo, Johnny, top 5 věcí asi točit nebudu, protože já natočím vždycky video na jednu z těch věcí. A já už jsem o něm někdy dřív i mluvil, takže kdo si to najde, různý videa moje, tak to tam jakoby zjistí, jo. Tak jo, a budu se těšit na další video na zítřek, který bude už víc v pohodě a budu to točit tady s tím parádním držákem, je to super. Takže snad byl i dobrý zvuk a to taky budu ladit, zkusím nový telefon a tyhle všechny věci, o kterých už jsem mluvil. A to si musím zapařit dneska StarCrafta, jestli tohle se mi podaří sestříhat rychle, tak ještě dám StarCraftíka, abych mohl natočit o víkendu nějaký let's play. Tak jo, čau.